Cornelia Benz. Mimozemšťané existují a zde je důvod, proč vám o nich nikdy neřeknou. Jediný důvod, proč nám naše vláda formálně neřekla, že naše rasa je v neustálém kontaktu s mimozemskými a ultradimenzionálními bytostmi, je moc. Moc nad ostatními, moc provozovat, vlastnit a prodávat nové technologie. Důvody, proč lidem mimozemské druhy nedali najevo svoji přítomnost, jsou osobní agendy a naše vlastní slepost. Existují agendy, které prospívají jim i našim stínovým vládám, proto nás neinformují. Není to jen proto, že většina z obyčejných lidí by spanikařila a zabila se, není to tak. Je to o tom, abychom my, obyčejní otroci, neměli přístup k technologiím, vědomostem a uvědomění, které by každého z nás učinilo nezastavitelným a neovladatelným. A co se týče naší slepoty, no, odmítáme je vidět. Mimozemšťané a ultradimenzionální bytosti existují a jsou všude kolem nás. Už nějakou dobu jsem mluvila o tom, že chci vyvinout metodologii teleportace. Takovou, která by mohla být používána každým na planetě, aby mohl cestovat kamkoliv chce. Téměř polovina odpovědí na moje snahy byla, že mi lidé říkali, ať to nedělám a nešířím takové informace. Proč? Protože podle nich by to bylo zneužito pro moc a kriminálníky, kteří by se zhmotnili u nich v ložnici, okradli je nebo znásilnili. Jednoduše byli pevně proti této možnosti technologie kvůli strachu. Je to tak jednoduché. UFO mi není cizí, viděla jsem je několikrát během svého života a většinou ve velmi obydlených místech. Přišlo mi, že většina lidí nevidí, dokud na ně někdo neukáže a řekne: podívejte, tam nahoře je UFO, a pak až ho uvidí. I když na to většinou za pár dní zapomenou. Jsme extrémně dobří v omezování se. Naše vlastní limity definují naše spektrum reality věcí, které si uvědomujeme, a věcí, které si pamatujeme. Hlavním důvodem je kolektivní souhlas reality, ve které jsme se nyní rozhodli žít. Držíme se čehokoliv důležitého ohledně her, do kterých se hojně zapojujeme. Jeden z limitů je otázka naší vlastní skutečné historie. Odkud pocházíme, náš původ, naše příroda, naše schopnosti, potenciály a moc. Globálně platí, že co nebylo možné před 100 lety, je dnes běžné. Změna v realitě se děje neustále a něco, co dřív neexistovalo nebo bylo v jednu chvíli nemožné, je nyní možné a celkem normální. Děláme to jako společnost. Každá společnost má svoje vlastní omezení, uvědomění svého okolí, přesvědčení ohledně mužů a žen, rodiny, moci a všeho ostatního. Dokonce některé země na západě plně přijaly povědomí a vědění o tom, že mimozemšťané a jejich lodě skutečně existují. Ale v USA se tomu stále oficiálně vysmívá, protože alternativa by pro stínovou vládu znamenala to, že by museli sdílet všechny cizí technologie, které byly převzaty, zkoumány a vytvořeny stínovou vládou a soukromými podniky. Najednou bychom doma měli malé zařízení, které by nám dalo tolik energie, že bychom s ní mohli napájet naše domovy stovky a více let. Čím více lidí si to uvědomuje, stává se to více normálem v naší společnosti, v našem lidském druhu, a rychleji se to manifestuje v našich každodenních životech. Každý, komu je více jak 30 let, si pamatuje dobu například před chytrými mobily, nebo i mobily všeobecně. Byly to jen fantazie zobrazené ve sci-fi filmech a podívejte se na nás dneska. Další zajímavá věc, která se odhaluje po celém světě, je, že naše historie zasahuje mnohem dál než pár tisíc let, jak jsme si mysleli. Jako důkazy, že tyto informace jsou pravdivé, nacházíme různé pozůstatky vysoce vyspělých měst a pyramid po celém planetě, v oceánech, pólech, uvnitř hor, o čem jsme si mysleli, že jde o přírodní výtvory, a jiných zajímavých místech. Co má tedy UFO, ultradimenzionální bytosti, mimozemšťané a teleportace společného? Je to jednoduché, je to jejich vibrace nebo rezonance. Když se podívám zpět na ty chvíle, kdy jsem viděla UFO a chvíle, kdy jsem se mohla spontánně teleportovat, společný jmenovatel byla vibrace nebo rezonance určité frekvence vibrací. Představte si to jako kameru, která zaostřuje, nebo rádio, které mění stanice. Okamžiky, kdy se objevovalo UFO, jakoby reagovaly na energii, pocit a nastavení mysli, které jsem já a lidé kolem mě pociťovali. Je to jako kdyby byla mimozemská technologie navržená tak, aby na nás reagovala. To se jasně děje na klíčových místech na planetě, kde se lidé setkávají, aby pozorovali UFO, nebo u těch lidí, kteří se naučili si UFO přivolat. Aspoň jedna technologie využívá teleportaci skrze čas a prostor, aby se objevily zde u nás ve 3D uvědomění světa.
Myslete na to, že existuje mnoho mimozemských ras a interdimenzionálních bytostí. Ne všechny jsou přátelské nebo nepřátelské, takže rozlišujte a zpracujte svůj strach, jelikož může být použit proti vám. Je to jen špička ledovce. Fakt, že naše stínové vlády odmítají s námi sdílet tyto technologie, že nemáme povědomí o využití teleportace nebo rozšíření vědomí a komunikace, nás nezastaví každého jednotlivce od odhalování těchto metod a technologií. Čím více lidí se zaměří na toto téma, tyto možnosti, i když si myslíme, že jsou přitažené za vlasy, tím více lidí tyto možnosti začne vyhledávat bez odsudku, tím více a rychleji se otevřou dveře k tomu, abychom se dostali k technologiím a možnostem. To, co potřebujeme, jsou čísla. Více jednotlivců hledající pravdu. Sami o sobě jsme extrémně mocní a o to víc, když se spojíme v jeden záměr. Co na to říkáte? Chcete jít se mnou tímto směrem? Pokud ano, sdílejte tento článek s kýmkoliv, o kom si myslíte, že by mohl být přístupný k tomu přidat se k odhalování tohoto tématu a podnítit změnu v naší společnosti tak, aby mimozemšťané a ultradimenzionální bytosti a jejich schopnosti a technologie, včetně teleportace, bylo v naší společnosti a kultuře něco naprosto normálního.